Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme, dneska si nezahrajeme zápas, ale budeme to jenom komentovat, protože je to zápas Ilves a Helsinki, takže jsem si nemohl jsem si vybrat jako hrát, alebo spíš, že mi to přišlo tohle nudné hrát, tak si to jenom sami okomentujeme. Doufám, že se vám tady něco video bude líbit a jdeme na to. Pokud by se vám tady něco video líbilo, můžete dát určitě like, komentář budu rád, nějaké hezké, já vám na to můžu dát srdíčko. A my na to můžeme jít. Takže i dneska, já nevím, jak dlouho jsem si to takhle jenom nevychutnával, že jsem se na to koukal, ale takhle i s váma to bude dobrý. Je sportská arena Helsinki a jdeme na to. Můžeme na to jít, to jenom odkomentujeme, jak to ta hra dokáže odehrát. Tady je Kristonen, nebo i Viskonen, to nevím, jak se četl. A pokud byste chtěl být členem mého týmu a zahrát si druhé kolo Discord Cupu, protože já potom na zápas ještě natočím za můj tým teda video. A to bude ještě s mýma kamarádama, takže to bude ještě jenom s mýma kamarádama. Takže pak už bude tým fanoušků, tam budete vy. Na zbytek těch kamarádů bude Bčko, ty co mě nebudou sledovat, ale že nebudou sledovat a budou hrát i Fáčku, ale určitě pokud byste chtěli být součástí mého týmu, tak určitě mi do komentářů nebo pod nábor do týmu mi určitě napište jméno, příjmení, pozici a číslo dresu. No a to by bylo vše a my si jdeme teda odkomentovat tento zápas. Pokud jste neviděli ještě tyto dvě videa z Brno se Spartou a z Kelefta ze Třincem, což byl teda mega napínavý zápas Kelefta ze Třincem. Co už Brno Sparta ne, protože Sparta rozdrtila Brno 5-1, ale na ty Keleftou Třince musíte kouknout sami. To vám tady nemůžu prozradit, protože to byl fakt napínavý zápas. Tady je Martin, to je nějaký Martin teda, Sant, Martin, a toto byla vyražená střela golmanem Leftera. No a on drží je v tlaku, ale Gunnarsson má ještě plnou energii a dokázal chytat tuto střelu. Na boli bude Kodítek proti Jaska, nebo nevím, jak se to čte, určitě můžete napsat do komentářů, jak se to čte. Meškanen. Tak Meškanen jde dopředu. Meškanen, a je to gól! Meškanen dává 1-0 pro Ilves. Ville Meškanen a Kodítek tam hraje, takže Kodítek si připisuje asistenci, ale toto byl krásný gól, teda krásný. To se musí uznat, že byl krásný gól. Koukejte. Tak. Vydané házování pro Helsinki tentokrát. Kontanu Sálo. Niku. Ale ten zápas mezi Keleftou a Třincem byl mega napínavý teda. Tam jsem měl nervy hrozně moc rád, jsme tam vyloučili. Já jsem za Keleftou, nemám rád synergy, jo, a byla to chyba. Ale fakt to bylo teda napínavý zápas, můžete se na to fakt kouknout. Nebudu vám prozrazovat, jak to skončilo. To je český hráč, Kodítek. Tak uvidíme, co vymyslí Kodítek. Nahraje Niku. A Niku se s tím snaží něco dát. Nahrává Pelunu. Ten dává Stránskýmu. Vlastně tam hraje ještě Matěj Stránský. Matěj Stránský! Tam máme dva české reprezentanci za Ilves. Proč jsem si za ty Ilves nezahrál? No to už je teď jedno. Nebo si klidně za ně můžu zahrát, můžu to tam nastavit. Ale já bych se na tom zkoukal, když se na to koukám a že jsem řekl.
To je Stránský. Jaska. Peli. Peli jede dopředu. To bude konec první třetiny, ale ještě Peli! Vyražený puk. Martin. A to bude konec první třetiny. A doufám, že jste si první třetinu užili. A my tady můžeme spustit druhou třetinu. Vemte si klobásu, pití, stejně jako já. A můžeme pokračovat. Máte nějaký pití nebo něco, tak se společně napijeme. Tak, to byl takový malý ASMR pití a my už tady jdeme vrnout na zápas. Tady ty dva zápasy byly sranda, ale Sparta Brno byl velmi napínavý zápas, ale zkrátka si sami lezli nervy už. Uvidíme, co Ilva z Helsinky, tam za nikoho nehraju, takže nervy mít nebudu. Ale pak jsem zvědavý na zápas Zurich HCD. Snad můj tým vyhraje teda. Ale my se budeme soustředit na zápas Ilva z Helsinky. Jenom co se dělo, nějaká šarvátka ještě tam byla malá. Potyčka spíš. To bude Martin. Martin. Nahrává Kovistonenu. A Koviston vystřelil. Vaniman, Peli, Niku, ten Mantkivy. A děkuju všem členem Discordu, který učovali tyto týmy. Takže moc děkuju Mrlahovi, mému editorovi a Honzovi Studenýmu, který mi učili každých 7 týmů. Je tady 16 týmů na tomhle turnaji, 4 skupiny po 4, tady je Martin. A chytá Gunnarsson. Tak uvidíme, co dál, další bole. Manitkivy proti Lechterovi. Lechtera vyhrál boli, ale Gunnarsson si to v klidu pohlídal. Po střele Martina. Ten Ilva z Helsinky, to je takový zápas, o kterého máme co očekávat, no. Oba dva týmy jsou z Finska, jo. Ty kráso, je to gól, Nyman, je to 2-0. Tak tam i schodil, tady ta celá i schodila lahev a je to 2-0. Niku, pro nahrávce Niku dává gól. Jak se jmenuje, tak jsem to teď měl zobrazení. Sakra. Spadla lahev, jste viděli, z toho. Stveli. Mantkivy nebo Nyman to dal, já nevím. Sám? Nebo Svint, já nevím, jak to čte. Lechtera. Lechtera Patera. Nyman. Mantkivy. Niku. Niku a ta ponen chytá. Já miluji tohle hudbu v tom NHLku. Hej, slyšeli jste? Vy to vlastně asi neslyšíte, prostě můj zev. Peli. A vyražený puk. Soumy. Nebo Suomi. Pardon za výslovnost. Peti. Tady bude Nyman. Niku. Nyman. Vyražený puk. Ještě Nyman.
nevyčerpaný golman. To by jedna střela na bránu a je to gól. Velká si unavený, on si teď odpočíne, ten přerušený tlaka. Teď Helsinky jdou asi vyplnit tlak. Tak nepůjdou. Peli jede dopředu. Tak. A to teď bude góla, ale teď cítím góla pro Ilves. 2,5 minuty, spíš minuta a půl do konce druhé třetiny. Pakainen. To byla nebezpečná střela. Meskanen. Kodítek, pojď. Nafandím Ilvesu, protože tam hrajou český hráči. Kodítek. Ty krásně, pojďme. Veslainen. Prostě jedna střela a ten brankář je unavený prostě. A je to konec druhé třetiny a tím pádem to Helsinki ještě vydrželi v tom tlaku s Ilvesem a vlastně teď si brankář odpočine, bude v plný síle do třetí třetiny, stejně jako ostatní hráči, třeba Helsinek a Ilvesu. A brankář Ilvesu tam toho moc neměl, takže asi nic. Maintikali Lecterou na vůli, ale Peli jede dopředu už. Tady je Martin. Martinen. Pálí. Martinen zkoušel střelit, ale blokovaná střela. Winarsson. A Winarsson chytá. Na buli Mantikivi proti Lechterovi. Mantikivi to je nějaký kiwi podle té zelené barvy. Moje oblíbená barva je zelená, ale ne taková tmavá. Já to mám v logu HCD, tu zelenou, ale takovou tmavější. Teda ne tmavější, světlejší, pardon. Taky o těch prázdninách trošku jsem namol, nebo ne namol, bych zmatenej, no, to se teď ukázalo, namol. Winarsson chytá, tady je Nyman. Zkouší něco vymyslet. Nahrál Suomu, což byla asi dobrá, tam má, ale tam měl právě prostor toho molu. To je Natinen. Niku. Tady bude Niku zkouší něco vymyslet, ale nic se nestalo, tady je Peli. Ale Martin to zablokoval a teď Martin jde dopředu. Kdyby se otočilo teď strana pro Helsinki, kdyby se teď všechno otočilo pro Helsinki, že by Helsinki teď otočili, tak to se nestane. Ale furt jsou v taku, ale přerušili tlak a Ilves teď jde dopředu, na typu nebo kdo to byl a to vypadalo na faul, ale Martinen. Helsinki, hele, 2-1. Ale dokázal to Gujanter, nebo jak se jmenuje ten brankář, to dokázal chytit Suomi. Nemá tam nikoho. Běžte mu pomoct trochu. Suomi. Nebo kdo to byl. A to byla fakt skvělá střela, toto mohlo být nebezpečný. Teď Kodítek jde na buli. Teď se Stránský s Kodítkem na ledě. Tak zajímá mě, co teda Kodítek a Stránský vyvedou. Kont na sálo. Kont kanál solo. Stejně jako dejte kanál na můj kanál. Teda dejte odběr na můj kanál, pardon. Jsem takový zmatený, no a dneska. Takový unavený. Znáte to po 3 videích. Po 2 spíš. Teď bude po 3, no. Za 3 minuty. Konec třetiny. Vypadá to, že Ilves si to tady v pohodě pohlídá a vyhraje 2-0. Ale Ilves se snaží dát ještě jeden gól, ale to se jim nepovede. A běží poslední minuta třetí třetiny. Veslainen zkoušeli, Helsinki to ještě zkoušeli.
Helsinki mají ještě šanci, teď jsou dopředu. Ty krása, pojďme. Prázdná branka Helsinek. Konstanto, Jaksa, Kairinen, nebo Kairinen, kam Kairinen. Bude zítra na Spartu, pište do komentářů ve čtvrtek. Hraje Sparta St. Petersburg, pokud to vychází ve čtvrtek. Já to točím ve středu 6. srpna. Prázdná brána, můžete dát gol Ilves. Kodítek nebo stránky důvod. Ale toto je konec. A Ilves bere 3 body. Ilves bere pohodové 3 body. A já se s vámi uvidím u dalšího videa. Tady vidíte, jak Helsinki je strašně penávají tu do třetinu, ale i tak to Ilves dokázal v pohodě vyhrát. A my se spolu uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau!